Svobodný vysílač CS uvádí první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Čte Alena Vitásková. Kapitola 7. Když náře prší, nemusí to být štěstí. Byl jarní vlahý den, venku pršelo, ale bylo příjemně. Míla seděl ve své kanceláři, upíjel ranní kávu a četl monitoring. Zase ty kurvy o mě píší negativně. Zmáčkl knoflík na telefonním aparátu a ozval se rádoby milý hlas jeho sekretářky. Zavolej mi Jirku, ale hned. Ve dveřích se objevil chlap jak hora, tiskový mluvčí. Se svojí postavou mohl klidně dělat vyhazovače v bordelu. Co se děje? Tvářil se, jako by nečetl denní tisk. Já ti dám, co se děje, za co tě platím, vole. To jsi to nemohl uhlídat, mají to i s fotkama. Kecal si, že to máš pod kontrolou. Křičel Míla a fousek se mu naježil jako foxteriérovi před lovem. Jestli mají všechny fotky, tak tě vyhodím. Určitě nemají. Huhlal Jirka, ale zjevně si nebyl jist. To by určitě chtěli prodat. Drž hubu a neser. Prostě jestli velká kapsa bude kompromitován, tak mi to teflon otříská o hlavu. A hlasitě pročítal velký nadpis bulváru Oheň. Ministr na hruškách. Pod titulkem jeho fotka, jak vychází z klubu a v ruce má igelitku s velkou hruškou. Pan ministr se včera urval v klubu, který je pro normální smrtelníky nepřístupný, jednal s lobbysty a svými politickými přáteli. Zdroj, který nechce být jmenován, nás informoval. Připravuje se zákon o podpoře obnovitelných zdrojů a v této chvíli se zpracovávají poslanci, aby tento zákon hladce prošel. Celý proces musí být hlavně nenápadný. Prý se bude jednat o velké peníze, tak se losuje, kdo do zákona přinese pozměňovací návrhy, aby to bylo ušité na míru. Co měl pan ministr v igelice, to nevíme, ale že by to byly hrušky, o tom silně pochybujeme. A nebo to byly hrušky s jabkama. Mílovi se dál již nechtělo číst. Dělalo se mu mdlo. Vzpomněl si na ten večírek. Pro boha, určitě neví, co měl v té igelitce. Velká kapsa je hovado. Nikdy si nedá pozor. Ať už to jsou prachy nebo malé holčičky. Již s ním nebudu dělat takové neopatrné kšefty. Je to debil. Kapky potu mu padaly na podpisovou knihu. Jirka se na něj díval přes dioptrické brýle, které zakrývaly jeho uhrovitou tvář. Přes jeho objemné břicho na posledním vlásku visel knoflíček od košile a ve chvíli, kdy si chtěl začít vymýšlet nějakou báchorku, aby šefa uklidnil, se tento utrhl a jako z praku vystřelil a trefil Mílu těsně pod oko. Míla se svalil ze svého křesla na zem a jen hekl a zařval pomoc. Sekretářka, jeho milenka, vrazila bez zaklepání do kanceláře. Jirka stál jak opařený u stolu s rozervanou košilí. Míla se zvedal ze země pod okem na červenalou skvrnu od knoflíku. Sekretářka Iren se nevraživě podívala na skoprnělého Jirku, který při svém mohutném těle nebyl schopen rychlého přesunu z dosahu svého šéfa. Pohled na všechny byl zdrcující, vhodný do grotesky a ne na pracoviště jednoho z nejdůležitějších ministerstev této země. Iren zhnuseně vybuchla na dezorientovaného Jirku. Co se tu svlíkáš, ty prase? Vypadni, zařval nepříčetně na Jirku Míla, který si strachem usrkl do gati, protože se lekl, že ho přišli zastřelit. V jedné vteřině mu proletělo hlavou, koho všeho, jak sám říkal, vyjebal, kdo by ho mohl chtít zastřelit. Byla to celá řada podrazů,
které udělal i na své nejlepší známé. Ale v jeho pozici se teď nemusel přece bát. Těžce z úleku dýchal, Iren ho hladila po vlasech a on jen pronesl. Kurva, to je zase ráno, nalej mi fernet. Kdyby jen Mila tušil, že to je začátek smolného dne, asi by se raději vzdal funkce a odjel se svými našetřenými penězi. On těm zlodějinám sám říkal, co mám našetříno, to je moje a to si nenechám vzít. Ani kdyby komouši udělali znovu revoluci a chtěli nám, poctivým střádalům, všechno znárodnit. Toto raději prožeru. Kolik měl nastřádáno ve Švýcarsku a Lichtenštejnsku, to věděl jen on a jeho bankovní poradce a provozovatel zahraničních kont vybraným osobám. Bankéř, jak mu v hantýrce skupina říkala, byl vybaven po všech stránkách. Ovládal 5 jazyků, slovem i písmem, vyznal se v bankovnictví, uměl založit účet, převést peníze tak rychle, že nebylo možné ani expertním týmům Europolis nalézt stopu o původu peněz. Byl prostě špička a o jeho služby byl zájem od počátku politických změn ve východním sektoru. Pracoval nejen pro politiky, biznismeny z tuzemska, ale i ze zahraničí. Dostával se do pozice nepostradatelného a měl tolik informací, že by před ním nejvýznamnější tajné služby mohly smeknout. Míla po ranní šikaně novinářů, jak říkal monitoringu, kde se o něm nepsalo zrovna podle jeho představ, anebo kde měl obavu, že by se mohlo něco provalit, co by mohlo poškodit jeho reputaci odborníka na energetiku, významného politika či snad budoucího premiéra, si z pozici premiéra pohrával tiše sám a připravoval si k tomu finanční podporu a přísliby služeb, které by rád pro své chlebodárce vykonával, až bude mít neomezenou moc. Těmito chlebodárci rozhodně nemyslel lid, kterému měl jako politik sloužit, nemyslel tím národ, který měl být jeho zájmem. Byla to skupinka, která mu mohla platit jeho záliby a také dát něco v igelitce, aby se mohl kochat při přepočítávání hotovosti, kolik má naspořeno. Tato zábava přepočítávání peněz ho tak fascinovala, že v období, kdy si bylo možné koupit přístroj na přepočítávání bankovek, tak ho měl snad dřív, než se těmito přístroji vybavil bankovní sektor. Ano, Míla po této ranní šikaně, po šoku, který zažil s tím debilem Jirkou, si vychutnával rozkoš z druhého deci fernetu, když přiběhla Iren, aby mu sdělila, že má telefon, který údajně nebere. Byla to pravda. Po ranním šoku vypnul všechny telefony, aby mu nějaká zpráva nespůsobila další šok. Se slovy, na dobré zprávy si rád počkám, špatné nechci vědět. Mrzutě se na Iren obořil, ať ho neruší, že přemýšlí. Mílo, kdyby to nebylo důležité, tak tě rušit rozhodně nebudu, ty můj samečku. Ale máte asi další průser, snažila se šveholit Iren, přestože její šveholení pod špatně oholeným knírkem bylo strašné. Její tlusté nohy připomínaly kulečník a prdel se snažila zmenšit tím, že si kupovala zásadně o 4 čísla menší oblečení, čímž se domnívala, že když se do čísla 50 vejde, tak je to její velikost. Je pravda, že do elastických věcí s číslem 50 se narvala, ale mnohdy již ve zkušební kabince takovéto oblečení prasklo v několika švech a to řešila dvěma způsoby. Buď se snažila z prodejny nepozorovaně zmizet, anebo opět šveholicím hlasem zaskřehotala, no to je vynikající, to mi sedne jako ulité, a roztržené oblečení si koupila. Byla to hra, která jí zvyšovala sebevědomí, výsledek jejich módních kreací byl hrozný. Nebylo tomu jinak ani to ráno, kdy se průšvihy valily jako déšť v tropech po kýblech. Míla zoufalým pohledem škemrá, aby ho Iren zapřela, ať si něco vymyslí, prostě cokoliv, jen ať mu nedává další problém. Iren se dotklo, že její Míli je sračka, a podívala se na něj zlým pohledem, pod kterým vždy zcepeněl. Mezi obočím u kořene nosu se jí prohloubila hluboká vrázka tak,
že bradavice s černým chlupem nad vrázkou vyrostla do velikosti dětské pěstičky. Mílovi se udělalo mdlo. Věděl, že neunikne, pokud nechce Iren doslova nasrat. To se pak děli věci, včetně všech výčítek a připomenutí, jeho zbabělého chování v transakcích, jak vznešeně nazýval zlodějny, za které si vzal dost málo odměny, česky řečeno úplatků. Vůbec nevnímala, že takovéto rozhovory mohou být někým třetím, někým, kdo není s tím spojen, zaslechnuty, ať již náhodou nebo cíleně. Míla se její pitomosti bál a snažil se o to, aby ji nevyprovokoval k takovéto smršti nadávek a výčitek o jeho neschopnosti a zbabělosti. Ani nevěděl, proč ji miluje, pokud ji vůbec miloval. Věděl, že měl zálus na Marii, krásnou blondýnku, ale nikdy se mu nepovedlo ji svést. Pak se držel citátu, když tu není ta, co se mi líbí, tak je tu ta, co se mi nelíbí. V určitých momentech to je jedno. No a Iren byla vždy tyto momenty tady. Tím začal vztah, který Míla ani za vztah nepovažoval, než mu to Iren důrazně připomněla. Tato Iren nyní stála uprostřed kanceláře ve sladce růžových šatech nad kolena a čekala na pokyn svého milého a šéfa, zda si vezme telefon. Pod jejím dohledem zvedl sluchátko. Téměř s jásotem začal sluchátkem mávat nad hlavou a již trochu v náladě komentoval. Tak důležitý rozhovor, důležitý hovor. A to neměl ani čas počkat, než zvednu telefon. No nevěděl, že mám hodně práce, třeba poradu a že nemůžu běžet k telefonu, kdykoliv zavolá nějaký vůl. Byl si jistý, že autista nemohl volat, protože byl na dovolené a z dovolené nikdy nevolal a tím byl celkem v klidu. Provokativně položil sluchátko a teprve nyní měl zájem, kdo volal. Iren, a kdo vlastně volal? Nějak jsem to nepochopil. A potutelně se usmíval tentokrát pod vouskem on. Bylo pochopitelné, že jeho na pohled dobrá nálada není výsledek ranní šoku, ale téměř 4 deci fernetu. Tak dopak nám to volal, ty moje holubičko, chechtal se Míla. Moje růžička chtěla vidět svého kocourka, tak si to vymyslela, že jo? A začal se sápat přes stůl na ní, aby ji mohl osahávat. Iren byla opravdu nazlobená, protože tušila, že se něco děje. Vyser si oko, odvětila a odešla z kanceláře a nezapomněla bouchnout dveřmi, aby i ostatní na sekretariátu věděli, kdo tu vládne. Míla se uchychtával a spokojeně usnul na stole. Rozletěly se dveře, ve kterých stál velká kapsa s Iren. Nebylo jasné, kdo z nich byl ve dveřích první. Míla sebou škubl, zdálo se mu o kormoránech, já mu pomáhají počítat jeho ušetříno a přitom zpívají. Ještě jsem se neoženil, už mě žena bije. Jeho sny byly někdy bizarní, někdy plné melancholie, veselí, ale téměř vždy úplně blbé. Jemu se však líbily a dlouze hledal ve snáři, co mu prozřetelnost chtěla jeho snem říci. Téměř si podle toho řídil svůj život. Snář a vykládací karty patřili k jeho vizím, co by měl jako ministr dělat. Kdyby jeho ministerstvo nebylo tak důležité pro život všech v tomto státě, tak by se tomu dalo zasmat, ale... Míla hleděl na velkou kapsu znechuceně, protože po včerejšku v klubu měl nejasný obraz toho, co se tam dělo a o čem částečně psal dnešní oheň. Nevěděl, jak moc je kompromitován on a co všechno vyváděl velká kapsa. Ten stál v rozevřených dveřích ze široka a s vytřeštěnýma očima hleděl na vyjeveného Mílu. Odstrčil zvědavou Iren a zabouchl za sebou dveře těsněji před nosem. Bouchnutí bylo tak silné, že Iren již na druhé straně místnosti nárazem do nosu vytryskla krev, ale neodvážila se za rozuřeným velkým kapsou do místnosti znovu vstoupit. Dokonce polstrované dveře ji nedovolili poslouchat, protože by musela vyvinout velké úsilí, aby něco slyšela, čehož by si všimli další kolegyně na sekretariátě.
Oblíbený hrnek, který přikládala ke dveřím, používala jen když byla v kanceláři zaručeně sama. Bylo to dříve, když si na Mílu líčila a potřebovala vědět mnoho tajných informací o jeho politickém podnikání. Teď to věděla tolik, že by mu to vyneslo nejméně do životí, když byl trest smrti zrušen. V duchu byla pyšná sama na sebe, jak to vše zvládla a donutila ho, aby ji měl rád, nebo to alespoň někdy po několika lahvích kořálky pronášel. Ale to jí bylo jedno. Teď byla velmi nervózní, protože nevěděla, co se vlastně děje a z celé napjaté situace a rozsuřeného velké kapsy cítila, že by to mohl být průser, který by mohl ohrozit jejího králička Mílu a ve druhé řadě i jí, její blahobyt, vliv, pohodový život a vše, co přinášel tento záhalčivý způsob obživy v takzvané politice. Míla začal rychle střízlivět. Velká kapsa šel ze široka, jako kdyby měl syfilis v posledním stádiu, problesklo hlavou Mílovi, ani by se nedivil, díky jeho způsobu života, v duchu uvažoval dál. Velká kapsa zahřměl a hlas mu přeskočil. Četl si dnešní oheň? Ráno mi volal Kvído, že je průšvih. Míla si nebyl jist, co vše mu mohl Kvído říct a proto opatrně špitl. To víš, že četl těch pár blbých fotek, no a co? Jak no a co? Opáčil velká kapsa. Tak to asi nevíš, že je to seriál a dnes to začalo. Jedou proti nám a chtějí nás odstavit. Prý, že jsme se nebyli ochotní dělit o projekt obnovitelných zdrojů. Ale to je blbost, usmíval se nejistě Míla. V projektu jsou zahrnutí opravdu všichni, včetně, drž hubu, skočil mu do řeči velká kapsa. A pojď do kabinetu. Kabinet byla malá místnost za kanceláři ministra, kterou Míla nejraději využíval pro šmajchlování s kýmkoliv, nejraději by tam zatáhl Marii, ale to se mu nikdy nepodařilo, proto tam končila téměř vždy Iren. Kabinet byl vybaven koženou sedačkou černé barvy do účka, velkým čtvercovým konferenčním stolkem z mahagonového dřeva a stejnými dřevěnými obklady všech stěn kabinetu. Ze stropu visel nádherný křišťálový lustr, který téměř nikdy nesvítil. Pokud se bylo v kabinetu večer, tak se používala v rohu stojící lampa s křišťálovými stínítky ve tvaru ozdob lustru. Míla přitáhl malý vozík, který vypadal jako pojízdný bar. Vytáhl rušičku a sluchátka. Když se vcházelo do kabinetu, nechávali se mobily a veškerá elektronika v předsínce, která sloužila i jako příruční kuchyňka s espresem a lednicí. Oba mlčky zasedli na sedačku, rušičku položili na konferenční stolek, nasadili si sluchátka a Míla zmačkl knoflík. Sluchátka s mikrofonem a vyděšený výraz velké kapsy byl předzvěstí něčeho velkého. Při rozhovoru by jiný účastník neslyšel bez sluchátek nic než nějaké divné zvuky. Rušičku používali vždy, když měli něco důležitého a nevěřili tomu, že nejsou v místnosti odposlechy. Věděli, že tento typ hovoru není možné odposlouchávat, měli k tomu samostatné školení, a Kvído všechny své kumpány těmito přístroji vybavil. Vlastně Kvído to jen řídil, vše obstaral elegant a vše vždy působilo bezpečně a spolehlivě. Elegant měl vždy přístroje špičkové kvality a kumpány tak omračoval technikou, kterou do té doby neznali. Bezmezně mu věřili a Kvído byl jejich zárukou. Vždyť si žil jak prase v žitě a bez nich by byl asi bezdomovec. Tak to viděli oni. Kdyby chudáci věděli, kam tyto rozhovory, které neměl nikdo slyšet, odchází právě prostřednictvím rušičky, tak by se raději na místě zastřelili. Velká kapsa začal bez obalu a s jednoduchým slovníkem popisovat, co se děje a co Mílovi vzkazuje houslista a teflon. Podívej, někdo se naboural do našeho projektu obnovitelných zdrojů. Hlavou má obavu, že se budeme muset dělit, nebo můžeme mít velký problém. Připrasklo, že jsme se to chystali pro pár vyvolených, no a chtějí se přidat další.
No a co o pár miliard více? Co má být, však je odkud brát? Lidi jsou debilové, znáš mé heslo. Serem na lidi, jen ať platí. Já vím, snaží se dopovědět všechny vzkazy velká kapsa, které si z části vymyslel. Původně byl na výzvědách, jestli náhodou Milá neví o včerejšku něco více. Jak z celého výrazu Míly a další diskuze vyplývalo, nevěděl vůbec nic. Svobodný vysílač CS uváděl první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Četla Alena Vitásková.